Ahoj lidi, tak mám ty nový brejle, co si myslíte? Já si myslím, že jsou trošku velký, ale nějak jako tak ještě to jde nějak. Co si myslíte o těch brejlích? Já mám tu samou sílu na těch brejlích, jako jsem měl předtím, to jsem chtěl. Já jsem nechtěl jinou sílu, prostě. A podívejte, jak pomalu přirozvali! Tak, hrozně se těším, že všecko takhle nějak běží, nějakž to všecko běží. A vy se musíte zaregistrovat na SoulTube prostě. Musíte. A teď jsem chtěl ještě trošku cvičit. A teď, když si díváte, počkej, já jsem ještě mal tady mě koupil nějaké věci. Ty musí do ledničky. Já chci udělat teď ještě malinký cvik. Si můžete se mnou udělat ten cvik, já takhle. Počkej, sválně, jestli to takhle můžeme udělat. Já to zkusím, jo. Tak, uděláme. Tak. Já už jsem to párkrát udělal, takže nevím, jestli vůbec ještě můžu, ale já to zkusím. Tak. Normálně se tady to místo na to asi, jo. Tak, vidí se to. No, vidí. Tak. Tohle je hrozně dobrý cvik, protože se nutíš k tomu. Bože. Jo, a jenom abyste věděli, ten svetr musím stejně vyhodit. Ne, abyste si mysleli, že jako špičkový svetr. Co zde používám. No, mám toho ještě dost co dělat. Jo. Brejle. Hele, já jsem to dělal s brejlema. Ani jsem si to neuvědomil. Tak super. Tak asi seděj. Jo. Jak to vypadá vůbec s kloboukem? Jo. Jo, docela to jde. Nebo co si myslíte, brejle? Bez brejle je to lepší. Ho, 100%. Jo, bez brejlích je to lepší. Ty brejle budu nosit jenom takhle. Takhle. Jo, bez brejle vypadám lepší. Rozhodně. Nebo co si myslíte?